Dobrý den, hledáte úplně nový byt s terasou na klidném a dostupném místě v Pardubicích? Tak se dívejte dál. Byt se nachází v klidné části Pardubic, v Ohrazenicích. Má 45 metrů čtverečních a terasu o 11 metrů čtverečních. Je úplně nový a v záruce. Byt je řešen jako 2KK, má stylovou kuchyni, 11-metrovou zastřešenou terasu a prodává se nevybavený, takže je na každém z vás, jak se byt zařídíte. Obývací pokoj s kuchyní má 20 metrů čtverečných a z ložnice o 10 metrech čtverečných je přímý vstup na terasu. Ohrazenice jsou ideálním místem pro život. V okolí máte obchodní centrum, školu, školku, zastávku MHD, hřiště a mnoho dalšího. Takže pokud vás nemovitost zaujala, tak mi zavolejte nebo napište e-mail a podrobnosti probereme osobně.